Sherlock mjau kënë zërë dhe gjejë, vitën va su për të kreç Bandicoot Insane Trilogy, rëzë dhe zënë se gjë të buhë gjatë, rëqë të takë gjë, prostë buhë rëtë botëm i stakë, kam zënë se ne i dalë do sa, ne e tamë dhe zënë s'kon qëla, për që të bizë se mëla për që zabita, u bezë, zënë s'kon qëla. No, të më gjë zënë kësi plau për njerë, gjë, dhe se, jesë vëzë qatë ku të pisem rëhtjo, të pjo, jerem. Pozor na rampouchy! Tady opatrně nechat to spadnout. To je škoda, že to nemůže spadnout na toho lachtana, to by se taky ulehčilo. Jedu! Fuj, tady bude, je to hrozně po tom ledě. A ježiš. Paře zrádnej! Teď! Ah, ty krásno, to jsem si díval, že jsem to dala. Otazníček, tak pojď. Hej, jak to, že mi to nevzal manga? No to bych asi neřešil, to není nějak tak jakože extra důležitý, pokud necítnu. A proč je to tady zase takhle vysoko? Jak tam se krvám na tu krabici vyskočit? No to mi tady taky zase řekněte. Nijak, teď to nejde, není tady žádný péro. No, to jako tady asi vývářům něco uniklo, to prostě totálně jde. Ježišmarja! Tak jak smrti nesnáším ledíček. Jo ano, ledíček, že ano. Vymajznout se dvakrát, co vylezeš z autobusu. Přesně jako tenkrát kdysi. Já na ty životy potřebuju. Nebo se na to vyprnu. Hele, teď já mám sice jako 4 životy, to jako by se jako uhrát dalo. Já už já vím, co se mi prostě stává. Yeah. Dáme nějaký bedny? No super. Ne. Já tam se jenom vyskočím zpátky, tak jaký pod sopa? Přijdou, zelezu, zamknu a fertik. No právě, jak jsem řekl na to, jaký pad sopa, tak jsem na to pak už najela. No to je hezký, ale já se stejně musím zabít, protože tady je to nějaký divně, takže tam prostě vůbec nejde vyskočit. A já si myslím, že to bude v pohodě uhrát se 4 životama úplně v cajku. Jo, a je mi úplně jedno, kde je boss fight, v jakém díle, v jakém zase ne, prostě to pojedu tak, že to budu pořád střídat, nebudu prostě chtít za každou cenu mít boss fight, jak v prvním, ve druhém, tak i ve třetím dílu. Ježiši Maria. Je, diamant, super, super. Já fakt jako jsem dost zvědavá na ten Tomb Time, který nás čeká za chvilku. Jako já jsem viděla, že je tam prostě nějaká sfinga, jak jsem to jako oblížela, fakt jako zase, vím to jenom teoreticky. Já prakticky už právě ne. To je konec. No tak hold, jo, jenom si to nejspíš pletu, že tam bylo něco a ono to bylo v prvním patře. Tak. Čas hrobek. Taková Lara by nám to svedla asi líp, tak nevím. Já vím, že tam budou nějaký ty pohyblivý kostky, co na nás budou padat a určitě rozhodně i mumie, když budeme v nějaké hrobce, to je úplně typický. Takový hnedle jak Tomb Raider Last Revelation. Jej, to zase bude něco. Zase nějaká šílenost, já to tuším. Že už jsme měli možnost zjistit, jaká je Crash Bandicoot vlastně šílená hra v podstatě. Tak jo, číslo 9. Už to tady je.
Cortexovo Svinga má to jeho ksicht, už tady přímo jsme, tak prosím, prosím, je to úplně dobře, i když by mě ani nevadilo se tady zdržet na celý zbytek videa. Ježiš. Tak jdeme dovnitř. Ale už se mi to zase hrozně opět líbí. Říkám, Egypt, tak ten si krámy, to je moje. Ať už je to v jaké chce hře. Ježišmarja, schody. A co je tohle? Vyskakuje tu aligátor. Ho! Jdeme vás do obrazovky. A za ním to vypadá jako celkem easy. Zatřesený bahínko. A mě to nerozmáčkne. A jej, tady bahínko a tam je džuzna. Tak možná to easy ještě vezmu zpět. Ježišmarja, teďko nevím, jestli mám běžet po těch písmenech. Nebo po skarabech. Já bych spíš řekla, že po těch písmenech, protože jak bych zůměl skarabové byly ty brouci, co lezly do toho těla, takže bych je radši na ně moc nelezla. Dobrý. No, teď jsem sklouzal se. A já jsem zjistila, že po skarabech běžet nemáme, jak jsem říkala. No. Je to. Ups. Já teď jsem měla ještě skočit mimo, to by byl úplně totální fail. Sam ten teďka děláte si kozy jako? Asi ne, no. Jo, opatrně. Tak si to bouchne, no bože. Bylo to jenom jedno mango, to nás nevytrhne. No zase, jedno mango nás nevytrhne. A teď koukám, že je tam nahoře život. A já mám jenom to mých 99 mang. A to nám jeden určitě dá. Toto jo. 12 bezva. Říkám, nejhorší je to v tom druhém díle, tam prostě nemám žádný. Tak. Hup. No, akorát se mi propadne za zadkem. Ohoho. Je! Nesnážím pohybový plošiny. A toto ještě bylo dost velký. Teď? No. Nastoupit a vystoupit. Už se je tohle. Co toto? No pokud se tady po mně hází krámy, no tak to já pořád nevěděla, cože to je zač. No to je blbý, když tu hudba děláte vlastně poprvý. Zatracen v opice. Počkat, rozpinovat, rozpinovat už. Prostě rozpinovat rychleji, než se ty opice stačí otočit. No, spíš než stačí hodit. No, super, super. Aha. To tady zůstane. Čekám, až to pustí, no, jeď. Co, hej? Jsem spinovala. A teda spíš, že jsem to mačka, ale ona to neudělala nic. No a tady je prostě šmejská, to už jsem zjistila. A znovu ty opice. A to už je brnkačka.
Teď se musím zbavit toho blba talentu toho. No a ještě tam vést do toho třeba. No, my tě jenom přejdeme. Nebudeme si tu stěžovat. No vlastně, já musím stoupat na to světlo. Já viděla Bad Nate, tak jsem se k ním hnala a zapomněla jsem na tamto. No to právě možná bude vlastně bohužel jít. A tam je pak běží se boss fight. Tohle jsem myslela, že budu čekat, až se otevře to druhý a mezi tím mě to předtím dostane. No, a teďka vůbec netuším, na jakou stranu mám jít, takže to je tak hezký. Vlastně to bude tuta. Zkusím si to opačnou. No ale tam nemůžu na opačnou stranu. Aha, no tak tohle ty jiná cesta nevede. Rozpláclo mě to. Já už jsem jakože nějak pochopila princip. Já zase vím, že než se mi to pojede, tak už budu mít tak málo životů, že budu muset jít od začátku. Takže jo, tady si stoupnem. Vyjedeme si prošinku. No. To jsem moc rychle. Tak, pojď to zahneme. Hej! Ještě tam máš manga. Možná řeknu to, co řekla Lara. I hate tombs. No, teď zase nedoskočím tam, ono je to všechno hrozně rychlý. Zase, my to asi fakt pojedeme od začátku. To by se zase musel stát z házra. A hlavně nespívej, když se ti to náhodou pojede. Protože pak, když to začneš zpívat, tak víš, jak to dopadá. Spadne, že? Čekám, už si to... Hej, ty... A dobrý, bezva. Už jsem to nějak vychytala, přibyl mi ještě život plus k tomu. Aha, proč teď musí být samý tohle sto? Nesnáším pohybový plošiny. No nice, hezký, ale... Já musím počkat, až to nějak přijede. No tak, mrcho. Jo, hezky, hezky, pojď, pojď. No, bez vaty, musím dát ti znovu ten krán. Já to asi dělám takový kazin, protože nechci, aby došlo na toho boss fighta, protože nevím, jak na něj. Musíme pomalu. No jo, jenomže mě tady znervozuje ta baterka, která může každou chvíli vyplivnout. Dlouhá je. Jo, pokud člověk nechytí po někom anglickou to jenom sekrování, je to ještě dobrý. Zatím sekruju pořád jenom česky, takže dobrý. Pak už se to pozná, už budu zase hodně v rejži.
Jo, to bude zase. Já se zblázním, já se zblázním. Ty, počkej. Aspoň, že vám vychytám tuto. Ne, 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 ty tam nepolezu, teď by se to právě zavřelo. Aspoň, že mi vždycky nějak stačí přibýt život, takže se to zase pak vyrovná. Je. Ty, plošina, plošina. Hapo, hapo. Za hapo, co lidé to bylo, to já nevím, vůbec jsem to slyšela. Vím, že jsem jenom kdysi nějaký hapo slyšela. Ale vůbec nevím, kde. Ho, ho, ho. Krásně jsem se vyhnula. Ah! Žuzna, málem, žuzna. O, dva delikate se krešili, bo delikátní vyhnutí. Ty naše jíze pokračuje, jak nemáme konec. A tohle nevypadá dvakrát hezky. Je. No tak dobrý, měl jsem masku, tady mám koukám haďáka. Skákej, skákej, co to dá? No, jak to mám asi udělat bez masky? A proč jste mi vzali masku, jako hej? Nemám masku. Nemám maštičku. Masku, myslíš masku nebo mastičku? Kel kretén! Já to kreténa nevím, co si mám dělat. Přeskočit vohýnek? To asi ne. Co ty holky tenkrát v historii, to přeskakují boheň jako nic a on by spíš jako boheň přeskočit nemohl. Ty se prejhalo, děvčata, tenkrát Bůh ví za kdy, tak nám aspoň helpně testu tím, jak přeskočit boheň. Bože svatýho, já fakt nevím já. Jasně, skáka na opačnou stranu, než kde je oheň. A máš to. Jej. To jsem měla jen tak teda. Co to bylo? To bylo jako úleva sláva. Ježiš, se zase tohle. Tak zpátky, už mám jenom jeden život, takže mám nuté jak božičku. Ježičku, nechci. Hele, pozor. Zase, sotva rychám. No teď, kde jsi byla celou dobu, to jsi tam měla být předtím. Tohle říkám, drtivá porážka. V herním světě je pomoc, tlačíme to dozadu, co se to stalo? Teď jsem říkám, co se stane. Všechno od znova, jo. A to jsem byl už skoro na konci. Ano, tohle byla skutku drtivá porážka. To se nedá ani jinak nazvat. Hade blbej, jen počkej ty druhé zmetku, co se tam válíš vzadu. A fakt se divím sama sobě, že jsem zůstal u sakrování pouze v češtině. Jsem vážně tak blbá, že se ani netrefím na druhou stranu. Ale že jsem říkala na začátku, že je to lehký.
teď mě ještě nějakou napnout aligátora, bylo by. Čvacht, bahínko, ani z něj nemůžu vylézt. Já jsem fakt jako zvědavá, kdypa to schválně řeknu, kdypa chytím takzvanou tu tóně na sekrování. Já už vím, mluvím o tom asi už v takovém třetím videu, tóně na sekrování, no to není, že bych hrál na plénu, no, sekrovat se na plénu snad ani nedá, takže jenom pomůžete bez toho ani vždycky něco zmáčit. Nechci tam dát víc checkpointů, takže jo. No děkuji, děkuji. Ten Joe se pak hodí. No tak, proč to Mango nechce ke mně? Bahnko. Jup, jup. Co to bylo, jup? Tak žádná jiná hra mě takhle nerozsekala. Oni to mají asi pomazaný nějakým kruským, nevím čím, ale asi to mazali máslem. Nebo já nevím čím. Teď jsem se fakt jenom popadla za hlavu, fakt si jo, to nejde už. No ještě, zase, skoč přímo před. Počkat, je to, já bych to radši neskoušela. Nedělej kraviny a neskoušej se zabít. No, aspoň, že jsi nespala, když už. To je přeskočit. Co to bylo? Ne, nepila jsem zrovna, nedělala jsem přitom up. Jenom, že já už to přestávám psychicky dávat. Používám evidentně taky tu enso, že rozmašírovávám krabice. Nech tady dost, tak se zase tak moc nestane. I jak jsem ten Egypt měla do nedávna ještě tak rád. A teď je tak nesnáším. Padej zpátky z bahna, máš tady ještě krabici. Říkám, nebudeme zase začínat tam, kde skončíme, ale tam, kam jsme nejdál došli, takže nebojte se, že jsme začínali od začátku. Jo, myslíte si, že je to lehký? Tak si to klidně zkuste a nemusíte ani za to dávat prachy, stačí si to starám na Steam a máte to zadat a jo, to mi došlo až potom. No nevím, jestli by mi to šlo na počítači, to je myslím asi úplně jedno. Ne. Já tady každou chvíli úplně trnu hrůzou, že se nikdy nepřizabiju. No jdi, už jsem to skoro měl, ale drahou kam jsem kořistila. A pak mě zastavil ten haďák, nebo já nevím co. A jak zvují ten zvuk. A
Ale to dopadá takhle nějak tak skoro v každé části poslední dobou. Že jedna úroveň jde úplně po máse a na té druhé vždycky pak se zaseknu. Ještě, že už zítra začínám zase se simíkama. Tam se žádný takovýhle krámy dít nemůžou. Mám ještě 5 minut, no takových necelých 5 minut, možnost na to říct anglicky sakra. Určitě ne dohrát ten level, to určitě fakt ne, to bych ani nestihla. I kdyby mi to šlo, tak bych to stejně nestihla.